jsem měl z každého gólu velkou radost. Jo. Mě bylo jedno, jestli jsem dal v zápase jeden nebo pět, ale z každého jsem se vždycky radoval stejně a i proto jsem se pořád tlačil do toho, aby ty góly dával. Já jsem první ligový zápas odehrál v dresu Bobby Brno na podzim roku 1993 v Českých Budějovicích. To utkání jsme prohráli. Budějovice tenkrát hráli na špici a hned v následujícím kole jsme za Lužánkama hostili Zlín. To utkání jsme vyhráli 3-0 a já jsem střelil svůj první ligový gol. Konec prvního poločasu, zahrávali jsme standardní situaci z pravé strany, centr do vápna, odražený balón zpoza vápna, tam jsem si naběhl a zhruba z 25 metrů jsem to trefil k tyči. Pár krásných branek si pamatuju. Jo. V Olomouci jsem se dokázal trefit z 25 metrů do šibenice. To samé se mě podařilo zopakovat v dresu Slávie v Českých Budějovicích. Tam jsem nastřílel za Slávii hat-trick, takže to je taky zápas, na který rád vzpomínám a dobře si ho pamatuju. Doma, domácí utkání za Lužánkama v té úžasné atmosféře, kdy jsme dokázali porazit Spartu 2-1, kdy jsem dal rozhodující branku 1-0, taky jsem střelil branku. Ze Slávii 1-1, když bylo 45 tisíc diváků, tak jsem dal branku, takže já jsem těch gólů dal ne moc, ale celkem dost a ne všechny si pamatuju, ale vím, že některé byly moc pěkné. V lize jsem střelil jednou jedinkrát hat-trick, to bylo v dresu Slávie v Českých Budějovicích. Tam všechny tři góly byly moc pěkné, takže o to jsem z toho měl i větší radost. Vyhráli jsme tam samozřejmě. To byl asi nejlepší počin. Tři góly více nedal. Když jsem letěl na kvalifikační utkání do Norska, tak mě se narodila dcera. A já jsem tam odletěl vlastně se zpožděním, když jsem dojel na sraz. A ten gól byl můj jediný za reprezentaci a věnoval jsem ho své dceři.